Tak hezký den, přátelé. Já se tady chystám na oběd. Tady u jezera teďka sedím, koupil jsem si krásně teplý čerstvý kuře, hlavně mi nevychladlo. Tady mám k tomu bramborový salát. Tady mám potom mrkev. A mám tam i lahev vína, kdybych si chtěl dát červenýho teda. Takže mějte se moc hezky, já vás zdravím tady od jezera Lake Tahoe a já jdu jíst, protože nechce mě to vychladlo. Tady jinak jsou takhle jako takový piknikový stoly, tady si můžete vlastně i něco ogrilovat, když chcete. Tamhle jsou potom mola, no a tady je taková pláž. A dneska je taková zvláštní mlha, zatím se to neroztrhalo, takže uvidíme. Tak mějte hezký den, ahoj.